Dobrý den, lidičky. Jedeme na další skok. Tentokrát jedou popeláři. Doporučuji dát plný plyn. Víc to nejde. No jo. Pořád plný plyn. Nechte tam plný plyn a jeďte. Až skočíte, tak skočíte. Pozor. Ježiši, to je sranda. Tak popeláři dorazili, ale bohužel jenom o jeden skokánek dál. Koukneme se, jak budou reagovat dál. Jo, kdyby si tam spadnul, jo. Popeláři dále neskáčou.